Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal politik a astrolog Antonín Baudyš mladší. Dobrý den. Dobrý den. Jak se žije politikovi a astrologovi, který vyrostl ve stínu svého otce, prvního ministra obrany České republiky a své matky, zakladatelky a dlouholeté ředitelky nadace Naše dítě? Moc hezky. Tatínek mi obrovsky prošlápnul cestu. On udělal reputaci našemu jménu, pro někoho složitou, ale každopádně reputaci. A já se od něj měl velmi mnoho co naučit. A když zemřel před 10 lety, tak mě tím udělal obrovský prostor, takový jako, hele, teď je to tady tvoje. Z toho mi vyplývá, že jste si rozuměl s rodiči. Co vás vedlo k tomu, že jste šel studovat do zahraničí teologii a religionistiku? Ke mně to zahraničí nějakým způsobem patří. Já to nedovedu vysvětlit, ale i v současnosti je to tak, že napůl žiji v Řecku. A my střelci jsme takový jako expanzivní, že pořád chceme se dívat jako dál za ty hranice. V každém případě v tom asi byla i chuť osamostatnit se a udělat zkušenost jakoby sám se sebou. Vy jste potom 4 roky strávil v Řeholních domech Tovaryšstva Ježíšova. Co vám tady toto období přineslo? Víte, tam to byl určitý útěk, protože na konci socialismu já si nedokázal představit, že chodím do práce a bydlím v paneláku a platím ty složenky. Já jsem chtěl něco úplně jiného a ono nebylo úplně na výběr. Oni, moji rodiče, chtěli emigrovat, nepodařilo se jim to. A tohle byla určitá má forma emigrace, kde ten jezuitský řád vždycky akcentoval vzdělání. A mně se to líbilo, prostě budeme se učit, budeme si povídat a budeme vzdělaný kluci. Nakonec vy jste působil dlouhá léta v Německu, je to tak? Tam probíhalo studium filozofie, za které jsem velmi vděčný. Vy jste byl 7 let členem České pirátské strany. Od loňského roku jste členem hnutí Cesta odpovědné společnosti. Co vás vedlo k tomu, že jste po 7 letech opustil Českou pirátskou stranu a dal se na tady tuto novou cestu? Když pirátská strana začínala, tak to byla taková nadějná strana, jakoby protisystémová. Přivedl mne do ní předseda hnutí Za pravdu o 11. září Martin Švadlenka. Nicméně Piráti poté zjistili, že jako antisystémová strana si vůbec nevrznou, že je nepustí média nikam, tak jako nepustí nás, tak a hnutí cestu. A tak se proměnili ve stranu, která se k takzvanému systému velmi ochotně přivinula. A pro mě už to nebylo přijatelné, prostě zejména zahraničně politicky, ale i určitá jakoby estetická disonance mi tam bránila zůstávat. No. Takže jste se tak nějak ideologicky rozešli? Je to tak. Vy nyní kandidujete do Evropského parlamentu za hnutí Cesta odpovědné společnosti a prohlásil jste: Evropská unie byl krok správným směrem. Máme-li si ale jako národ udržet sebeúctu, měli bychom z ní co nejrychleji vystoupit. Proč si myslíte, že bychom si v Evropské unii neudrželi sebeúctu? Tenhle můj výrok byl jeden z mých nejradikálnějších. A není to tak, že by cesta požadovala opuštění Evropské unie, ale uvědomujeme si, že ty stávající tendence se pravděpodobně budou prohlubovat a že úvahy o plánu B by do budoucna byly na místě. Ale nevěříme v další Brexity, Chexity, prostě odchody jednotlivých států, protože ta zkušenost Brexitu je natolik jako devastační, že to už by muselo vypadat úplně jinak. Prostě muselo by se domluvit více států. Ale k vašemu dotazu. Od vstupu do Unie se prohlubuje určitá forma naší závislosti. Ekonomické i ideové. My sice máme ohromný export,
jenom do Německa proudí 32% našeho exportu, což je jako fantastický číslo, ale je to export bez přidané hodnoty. Je to výsledek ze všech těch, jak jim říkáme, montoven. A postupně jsme připravováni na to, abychom se spolu s ostatními státy vzdali své svrchovanosti. Prostě Unie v té své integraci nepočítá se samostatností států, ale osobně a jako hnutí cesta v tom nevidíme ani krásu, ani smysl. Trváme na tom, abychom si naši autonomii podrželi, i protože naším klíčovým principem, kterému věříme, je takzvaná decentralizace. Totiž víra, že malé celky jsou flexibilnější a dokáží o svých potřebách rozhodovat lépe. Jaký by měl být tedy ten plán B, o kterém jste hovořil? Protože výsledky vlastně exportu z loňského roku tvrdí a říkají, že 2/3 českého exportu jsou výrobky s vysokou přidanou hodnotou. Představa je taková. Napětí v Unii zesiluje. Odstředivé tendence zesilují. A nejde nám o to Unii zrušit anebo zničit, ale ukazuje se určitý vektor, kdy státy Visegrádské čtyřky, Pobaltí, nové členské státy, jako je Rumunsko, Bulharsko, případně Rakousko, Chorvatsko, určitým způsobem drží při sobě právě vůči tomu integračnímu tlaku, který se projevuje i překvapivými podpisy překvapivých smluv. Mohu připomenout Marrakešská deklarace, Istanbulská úmluva, globální pakt o migraci, o migrantech. Ty pakty jsou podepisovány, aniž by na to veřejnost byla jakkoliv připravena, aniž by proběhla diskuze předem. Zpravidla se dozvíme těsně před tím podpisem, že takový podpis má proběhnout, a my to nepokládáme za projev demokratického fungování státu. Stát by v mých představách měl být řízen formou dialogu mezi voliči a vedením, ale my jsme stále častěji stavěni před hotovou věc. V letošním roce to ukázala i ta cášská smlouva mezi Německem a Francií, kde překvapení Němci a Francouzi se dozvěděli z ničeho nic, že za 3 dny bude podepsána smlouva, která jejich země téměř integruje do jednoho celku. Ale já se domnívám, že toto s demokracií nemá nic společného. Vy jste dále řekl, bylo prokázáno, že pozvánky pojďte k nám do Německa chodily do Afriky z Twitterových účtů se Spojených států, Velké Británie a Austrálie. Ano. USA nejsou tím, čím se zdají být. Kdo a kdy to prokázal? Tuto informaci na internetu nenajdete, tak jako mnoho dalších informací, protože Google už funguje podle filtrů, které vám nezobrazí zprávy a celé servery, které jsou zařazeny do kategorie takzvaných fake news. V České republice toto vyhodnocování a zařazování řídí ono Centrum pro hybridní hrozby. A s touto informací přišli v roce 2016 Rusové, což českému divákovi pravděpodobně nebude znít zcela věrohodně, ale oni tehdy tu zprávu prostě ozdrojovali. Vydalo ji ono Petrohradský institut pro výzkum internetu, který je velice obávaný, protože je spojovaný i s tou takzvanou trolí farmou. Nicméně internet v současné době funguje tak, že jako jsou mazána videa na YouTube, na Vimeu, tak prostě i mizí zprávy. A zpětně z tohoto důvodu nejsem schopen vám to vytáhnout a doložit, protože zprávy, které byly, tak člověk už je prostě po 3-4 letech nemusí dohledat. No. Proč by to ty Spojené státy vlastně dělali? Ptáte se dobře.
Berte to jako názor, to, co vám řeknu. Domnívám se, že se rozeběhlo něco jako obchodní válka mezi Spojenými státy a zejména Německem. Možná jste zaregistrovala, když Deutsche Bank musela ve Spojených státech zaplatit obrovskou pokutu, která pro většinu bank by byla naprosto likvidační. Aféra Dieselgate připravila koncern Volkswagen, to, tam už se to bude počítat na bilion jako euro pomalu, jo. Když koncern Monsanto přešel pod německý Bayer, tak se okamžitě rozeběhly proti Monsantu obrovské právní kauzy s obrovskými sankcemi, které už se nezastaví někdy, protože přípravek Roundup je karcinogenní a ty postižení se prostě ozývají. A výsledkem migrační krize je především poškození Německa. A americká administrativa se netají tím, že jejím hlavním zahraničně politickým cílem je udržet Německo a Rusko daleko od sebe. Alespoň toto prohlásil George Friedman, předseda, ředitel, zakladatel Stratforu. A to, co jsme viděli v posledních 5 letech v Evropě, zejména poškodilo Němce a Rusy. Ukrajinská krize těžce zasáhla ruský průmysl, ruskou zbrojní výrobu a zdá se mi, že to byly prostě cílené operace, které měly zabránit tomu, aby se evropský nebo euroazijský kontinent stal světovým lídrem, protože se 450 miliony obyvateli k tomu Evropa má nakročeno. A právě Německo a Rusko jsou nejsilnější autority v rámci světového působení z evropského kontinentu. Neměli bychom se tedy naopak v Evropské unii více stmelit, abychom dokázali čelit tlakům velmocí, jako jsou Spojené státy? Víte, za normálních okolností bych vám řekl ano. Není to tak, že jsem odpůrcem spolupráce, ale nakolik vidím, že Německo a Francie, jakožto přední eurounijní státy, vedou naprosto autodestruktivní politiku, tak ono je velmi těžké se stmelovat s někým, kdo v přímém přenosu ničí sám sebe. Německo nebude schopné ekonomicky zvládnout nástup nových Evropanů, protože oni se ani ve třetí generaci prostě nezapojují do toho ekonomického procesu, jo, jak víme ze zkušeností z Francie. A to nyní odehrávající se tažení proti dieselovým motorům, které za chvíli přejde do tažení proti benzínovým motorům, má potenciál úplně zlikvidovat automobilový průmysl v Evropě. Ale tím pádem se z Německa stane prostě druhořadý stát, který celou evropskou ekonomii ale potopí. A my jako Česká republika na tom nemáme zájem, protože jsme nejvýznamnější subdodavatelská země pro Německo. Slovenská republika a Česká republika jsou v přepočtu na obyvatele největší výrobci automobilů na planetě. Takže my musíme sledovat náš český zájem. Vy jste také uvedl, Západ upadá, Rusku patří budoucnost. Jakkoliv to může nyní znít absurdně a tendenčně, tak Rusko je budoucí vítěz a obnovitel konstruktivní civilizace. Z čeho tak usuzujete? Proč by to tedy takhle mělo být? A není to opět snaha přesvědčit někoho, že mě na tu Evropské myšlenku unii není perspektiva? Mě na tu myšlenku přivedl již zesnulý Miroslav Dolejší, který v lednu 1990 zveřejnil takzvanou zprávu o 17. listopadu 1989 dodnes dohledatelnou, kde on říká na konci té zprávy velmi překvapivé věci, že do budoucna dojde k rozdělení Československa, protože Rusko bude žádat obnovení svého vlivu, dojde ke zničení Libie, dojde ke zničení Sýrie, ale tohle on říkal už v roce 1990.
A všechno to, co tam říká, prostě se splnilo k mému velkému překvapení. To nejsem schopen říci ani já jakožto astrolog. A i on říká, že Rusko je budoucím vítězem té civilizační soutěže. Můj názor, proč si to myslím, také je ten, že Rusko je součástí onoho sdružení BRICS společně s Čínou, Indií, Brazílií, Jihoafrickou republikou. Zájem o členství v BRICSu projevuje i Turecko. A tímto způsobem oni dávají najevo, že jsou schopni spolupracovat, jsou schopni v podstatě i pracovat na světovém míru, protože i oni jsou určitou garancí světové bezpečnosti, zatímco Severoatlantická aliance, velmi nerad to říkám, ale zatím to válečné napětí spíše zvyšuje, než snižuje, naprosto v rozporu se svojí zakladatelskou listinou, Washingtonskou úmluvou. A to mne vede k předpokladu, že ta role Ruska bude postupně ve světě sílit. Vy máte v podtitulu kampaně Obnovujeme přirozený řád. Není už na obnovu čehokoliv přirozeného v tomto případě pozdě? Ten dotaz je hezký, děkuji za něj. I jsme čím dál více technologickou civilizací, soukromě se domnívám, že technologickou civilizací budeme i nadále. Věřím, že se nám jako lidstvu podaří vyřešit hlavní ekologické problémy, že se nám podaří vyčistit oceán, že se nám podaří ozelenit Saharu, tak jako to měl připravené Muammar Kaddáfi ve svém závlahovém programu. Věřím, že objevíme alternativní zdroje energie, takže ta uhlíková stopa CO2 bude do budoucna radikálně snížena. Ale přirozený řád předpokládá především určitou formu pochopení, jak by měla ideálně společnost fungovat. Hnutí Cesta říká, respektive Jan Kubín, zakladatel spisu Pan Sofie, že práva musí být vyvažována zodpovědností, povinnostmi. Protože když se to neděje, tak dochází k destrukci komunikace. A pokud je poškozená komunikace, tak musí přijít centralizované řízení. Ale přesně toho jsme svědky. Práva a povinnosti nejsou v souladu, komunikace nefunguje a nastupuje centralizované řízení, ale to je násilné a lidem se nelíbí. Prostě potřebujeme se jako společnost a nejspíš jako lidstvo posunout výš. Český klub skeptiků Sisyfos vám v roce 2005 udělil cenu Bludný balvan za konspirační teorii o 11. září 2001 a také o teorii chemtrails. Nebojíte se, že vás toto handicapuje v tom, že vás lidé nebudou poslouchat, nebudou vám naslouchat a nebudou vám věřit? Oni skeptici už mi dali pokoj, teď už zase se soustředí na někoho jiného, ale pochlubím se, že jsem jediným držitelem dvou bludných balvanů. Má se to tak, že lidé přemýšlejí a lidé pochybují a v obou těchto tématech se domnívám, že mi vývoj mezi tím dal za pravdu. Na 11. září je nejkritičtější ono zřícení třetí budovy Světového obchodního centra 7, které spadlo rychlostí volného pádu, aniž by do něj narazilo nějaké letadlo. A mezi tím se ukázalo, že Americký institut pro technologické standardy sfalšoval tu vyšetřovací zprávu, protože ono nebylo možné obhájit to zřícení budovy jinak než řízenou demolicí. Ve Spojených státech se v letošním roce rozebíhá i díky prezidentu Trumpovi obnovení vyšetřování, jak to s 11. zářím skutečně bylo. No a s takzvanými chemtrails, téma takzvaného globálního stmívání, se mezi tím stalo akceptovaným tématem. Prostě jako lidstvo se snažíme zabránit intenzitě slunečního svitu, protože globální sucho souvisí podle všeho se sluneční činností, stejně jako na Marsu roztály ty sněhové čepičky v uplynulých 30 letech.
A chemtrails je pravděpodobně racionální způsob, do kterého ale veřejnost není zapojena, jak onen nárůst teploty, prostě ohřívání klimatu zpomalit. Je to dohledatelné i na stránkách amerického patentového úřadu pod názvem Welsbachův patent, který celou tu technologii prostě vysvětluje a zdůvodnění. Mám na vás poslední otázku, poprosím vás jenom velmi krátce. Vy jste uvedl, že Miloš Zeman bude zřejmě z toho pohledu odstupu let vnímán jako jeho prezidentování bude vnímáno jako prospěšnější než prezidentování Václava Klause, respektive Václava Havla. Proč si to myslíte? Myslím si to proto, protože v době prezidentování Václava Havla došlo k naprosté destrukci našeho průmyslu. Noví majitelé obchodovali už jenom se zahraničními subdodavatelskými firmami, stavebními firmami. Prostě to postavení kolonie vzniklo v době Václava Havla. Já mu to nevyčítám, já bych nebyl chytřejší, kdybych byl na jeho místě. Prezidentské období Václava Klause je zase doprovázené obrovskými finančními transfery ze státní pokladny do soukromých kapes, jak ukázala kauza Michálek a Rittig. A Miloš Zeman s takovými kauzami spojován není. On vsadil na partnerství s Čínou jako budoucí globální velmocí, vsadil na partnerství s Izraelem. A jestli to byl dobrý tah nebo nebyl, ukáže čas. Každopádně rozumím těm jeho motivům, že se snažil vyvažovat tu jinak euroatlantickou orientaci České republiky. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Antonín Baudyš mladší. Děkuji, že jste přišel. Děkuji za pozvání.